Od svého mládí jsem se obracel k veršům Kiplingovy básně kdykoliv jsem prožíval nějakou osobní nebo vztahovou krizi. Zjistil jsem, že tato báseň oslovila mnoho příslušníků mé generace a že má co říci i mnoho dnešním mladým lidem. Rudyard Kipling báseň napsal na konci 19. století na památku Lyndra Starr Jamesona, který svedl v roce 1895 v Jižní Africe neúspěšnou bitvu s Bury. Báseň se pak stala součástí sbírky písně mužů, přeložené ve 40. letech minulého století Otakarem Fischerem. Na prahu svobody ji nově přeložil Zdeněk Hron. I bez zřetele ke kontextu, v němž vznikla, báseň nese stále ještě nesporné duševně hygienické poselství a může i současnému člověku pomoci obnovit chuť žít a konstruktivně překonávat překážky. Že nám snad nebude vadit, že verše jsou formulovány v mužském rodě. První 4 verší ve Fischerově překladu nás vede ke klidnému pozorování vřavy světa a k odolnosti proti neoprávněné kritice a zbytečným střetům. Když bezhlavost svým okem klidně měříš, ač tupen sám, že nejsi bezhlavý, když podezříván pevně sebe věříš, však neviníš svých soků z bezpráví. Neznám návod na vedení pokojného života, který by nedoporučoval, abychom si ve zmatcích a nepřehledných situacích, v dobách katastrof i v osobních nezdarech uchovali chladnou hlavu. Je okřídleným úslovím obrat, to chce klid. I když lidé v situaci stresu často nedokáží zaujmout potřebný odstup a nadhled, ukazuje se, že připomínat si takovou výzvu nás postupně naučí zvládat situace vyrovnaněji. Ve stoické etice se taková duševní a povahová neochvějnost, stav pokoje, v němž city a vášně nenarušují činnost rozumu, označoval jako apatie. Dnes tento termín znamená lhostejnost, netečnost. Doslovný překlad z řečtiny však je nevášnivost nebo ovládnutí vášní, aby neovlivňovali ani naše usuzování a rozhodování, ani náš sebecit a sebevědomí. Jen tak může být podle stoiků myšlení nepředpojaté, jen tak můžeme pravdivě poznávat skutečnost a správně se rozhodovat. Je prokázáno, že snadněji si takovou dovednost osvojí lidé s převahou sangvinické nebo flegmatické komponenty svého temperamentu, než lidé choleričtí nebo melancholičtí. Ale ani těm taková způsobilost není odepřena, budou-li ve svých cvičeních vytrvalí. Ještě více než s temperamentem souvisí klid mysli se sebedůvěrou. Ta byla u většiny lidí od dětství narušována různými výtkami a navozováním pocitů viny. Sebedůvěra je rodnou sestrou toho, co se v psychologii osobnosti označuje jako identita. Psychologie zkoumá zejména identitu osobní, věkovou, sociální, profesní, rodovou, náboženskou a etnickou. Co máme na mysli osobní identitou, pochopíme, když si vzpomeneme na situace velkých zmatků a pracovního náporu, kdy si povzdechneme, já teď nevím, čí jsem. Zdravého a vyrovnaného člověka takový pocit přepadne na okamžik. Jak ale se asi vede lidem, kteří jsou v tomto duševním stavu trvale nebo dlouhodobě? Identitu věkovou nemáme dotvořenou, když jsme konfrontováni s poznámkami typu chováš se jak malé dítě, ale také obráceně, je ti 20 a mluvíš, jako kdyby ti bylo 80. Identita jako základ sebedůvěry je v tradici tibetského buddhismu vyjadřována souslovím vydržet ve svém já. V evropské křesťanské tradici jde o osvojení si zdravé sebelásky. Kristova slova miluj bližního svého jako sebe samého a Boha nade všechno obsahují závažné poselství. Umět se mít rád neznamená pasivně přijímat své slabosti a chyby. Je to naopak výsledek opravdového a opakovaného úsilí poznat své silné i slabé stránky. Znamená to odhodlat se ke vzpouře proti chybám
aniž bychom sebe nebo druhé za tyto chyby odsuzovali. Takovouto sebereflexí se spojujeme s řádem bytí a stáváme se vyrovnanými a přiměřeně sebevědomými. Mnoho lidí se ptá, jak takovou vyrovnanost myslí získat. Mnohdy je nám doporučováno, co napsal ve svém deníku stoik římský císař Marcus Aurelius. Cituji, změň postoj k věcem, které tě znepokojují, a budeš mít od nich pokoj. Když podobně znějící doporučení slyšíme, řekneme si, to je pěkný bonmot, ale jak jej uskutečňovat? Psychohygiena nemá rychlá řešení, jaká navodí například droga. Nacvičování pohodové mysli a sebedůvěry přinese výsledky sice až po delší době, ale za to opakovaně použitelné, kdykoliv se dostaneme do stresové situace nebo do nesnází. Ani rada napsat si takovou formulku na viditelné místo na svém psacím stole a připomínat si ji nemusí být marná. Dodnes lze vidět v kancelářích už citované úsloví to chce klid. Velkou pomocí může být sebevýcvik v dovednosti přesně určit aktivizující událost, která náš vnitřní zmatek vyvolala, udělat si inventuru bláznivých nápadů, které nám začnou vířit myslí, sledovat celkové důsledky v citových zmatcích a mnohdy i oslabení organismu, neboť ke snížení imunity dochází i ve velkých stresech. Po této metodě, které říkáme A, B, C, to jest aktivizující událost, bláznivé nápady, celkové důsledky, následují kroky D a E. Vedeme dialog se sebou, nebo s přáteli, nebo s terapeutem a tak postupně eliminujeme, zbavujeme se bláznivých nápadů a celkových důsledků. Začínáme uvažovat o situaci a o tom, co nás potkalo střízlivěji a s nadhledem. Tím se stáváme vyrovnanějšími a sebevědomějšími. Každý, kdo touto cestou jde, postupně zjišťuje, že se projasňují i jeho vztahy s lidmi, že v prostoru jeho vztahu je méně bouří.